Čusíš, Švrinka, dneska už Švrinka se z dalších kouzelníků z Minecraftu, smaky! Čusík! A lidi, češ teda ty sugarcany, jak jsou úplně totálně šíleně obří, to je úplně mega hustý, mě to strašně líbí, mi to pak jako připomíná, že tady mám nějaký už malinkatej bambusový lesík. Jako fakt to vypadá hustě. No, dneska lidi, půjdeme do nédru, protože potřebujeme získat vidrkytku na náš krásný oltář, nebo na náš krásný experiment, kde vůbec nebudeme zabíjet žádný zvířata, ne. No, to bude ještě vtipný. Pojďte se na to podívat. Já jsem tady udělal takovýhle krásný oltář. Já myslím, jako, že mi ještě tady pochválíš, jak jsem tím ještě tak pardon, je dobře, jako... dobře, no. Maki tady udělala krásně, už jako všechny česky, už je krásně tam dala i ty item framey a podobně. Konečně se v tom trošičku víc vyznám, že vždycky kdykoliv k tomu tím přijdu, tak aspoň vím. No, tuhle tu musím rozstřídit, a ještě musím tuhle tu rozstřídit. Máme těch věcí tady strašně moc, je to šílený úplně. No, ale proč půjdeme teda do nedru? Ještě máme tady Maki samozřejmě. Jo, Maki nám udělala krásný enchantovací table. A já už mám konečně Diamond Pickaxe i Diamond Sword. Konečně mám něco, jako čím můžu zabíjet, že jo? Díky Maki. Tam máme Nether portal, jsem udělal, ale co máme tady? Tohle je ten oltář, u kterého budeme muset potom někoho podříznout. Protože do toho, tady do tohohle. Budeme muset nalít jeho krev. No, no bude to docela zajímavý. Já se na to osobně dost zvědavý, potřebujeme najít tu kytku v nedru, takže doufám, že se nám to podaří. Má klasická Wither Rose. A Maki říkala, že je prostě to v nedru, jo. Takže jo, nemůžu to vrhnout lidi. Samozřejmě, že to zapálím, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky. A nebudu to zdržovat, jdem to zapálit, Maki. Jdeš? Nebo, já nevím, mám tě první byl... počkej, já ti to neřík vygeneruju. Dobře, dobrý? Jo, vypadá to, že jo, docela rychlý to bylo, možná je to dobrý. Rychlejší, než kdybych tam šel první já. Jo, to je jinak asi tady budou taky včely. Magma cube. Tak ty kráso, tak. Bloky. No, já nechci říkat, že jaký bloky, ať jich to tady mega hustý, úplně jiný. Jezka, včelička. Zelený oheň. Jo, ale tak ten už někde byl, nebo v nějakých ne. Modovaných těch. Dobře, tak já ho znám. Maki, prostě musíme si udělat waypoint. Jo. Ad waypoint, portál, ok, accept, nice. Tak hele, budeš mít jenom ty, jo, souhlasíš? No to dopadne, zase už to vidím, že se ztratíme. Ok. Já mám tady pickaxe, budu potřebovat na tohle, to dobře, tak já si jdu vytáhnout, že jo. Já teda taky, a jinak by the way lidi, já mám to, mám na tom silk touch, což je na mega... Na blbej kvarc potřebuješ diamantový pickaxe. No, evidentně asi jo. Tady mám nějaký orečko, solium dust. A strašně moc těch magma cubů tady je. No, i těch piglinů. Těch je tady jo, taky tam hodně. Něco hoří, nevím co to je, ale hoří to a jde to směrem k tobě. Proč to jde směrem k tobě? Blazing quartz. Čum, hele, co to je na tebou? Nevím. Dobrý duch, a ta včelička je hustá, jak svítí. Vůbec nevím, co to sakra je. Hele, tam, počkej Maki, tady máme ten spawner. Pojď sem, jo, a poslou pigmeni, jo, Jo, tak do toho nečískej, do nich. Tak spawner jenom. Ježiš, já jsem sebral ten spawner! Jako celý? No daj mu. Jo, ty máš vlastně silk touch, no. Ne, ho vyhodím, to nepotřebujem, k čemu mi to bude, že jo. Uuu, a ty vypadá fakt pěkně. Ty jo, hele, tady mám taky nějaký orečko. No, dobře, zatím teda jako nemůžeme najít tu kitku, já nevím, kde ona se spawnuje, to já fakt jako je. Neřeknu. To já taky nevím. A jinak mám tady novou věc, to nemáme u sebe, tak beru. Jakou? Nějaký antracit. Ten u nás není. Antracit, jo. Hele, jdem hledat, nějak se rozdělíme, takže přežij, když tak. No, budu se snažit. Budeme se to muset někam dostat. Oh, co je tohle? Blast kvarc. Maki, pojď sem, mám tady česky dvě. Jo, jo. Oh! Oh, ty kráso. Taky mega hustý, co? Hlavně neukazuj, že máme gold, jo, protože já jsem teďko tady získal gold, tak hlavně to neukazuj. Ale... Architects Inkwell, co to sakra je? Wow, vypadá to pěkně, nevím co to je. Hele, já radši toho to zničím, jo. Já tady moc dobrý věci nemám, takže všechno neberu na to cashlo. Oh. Ale no uhlí, musím se přiznat, tady to teda jako vypadá velmi dobře. Takovejhle nether by se mi normálně fakt líbil. Jo. Jakože, fakt by se mi líbil, jo. Fakt jako pěkný věci jsem získal, jako nevím co to k tomu, jako k čemu to přirovnat, ale vypadá to velmi pěkně. A hlavně mám další dva nový music disky. Jo, tak z toho seš určitě nejradši. Jo, ouu. Oh.
prasátka dole jsou, ty jsou klasika. Jo, jo. Ne, a budeme muset se někam jako dostat, jakože víc do hloubky. Já si myslím, jestli... Počkej, možná můžeme zabít tamhle tu příšeru nahoře. Proč k nám? Hele? Ho, hele! Zabíš? No snažím se, ale mám tady oheň, jo, takže pozor. On se zastavil. Hele! Mark of the Nether jsem z něho získal. Mhm. Nevím, co to je. Nether Inferium, jasný, to je to klasika. Wow. Hele, tak se dostaneme někam nahoru. Já myslím, že třeba jít do Fortressu. No, i poblíž by to mělo být, myslím. Těžko říct. Ne, tak chvíli se rozhlídneme a uvidíme, co tady bude. Je tady žlutá ta včela. Jo. Já vidím tamhle ten takový ten modrý biom na mapě. A vidím možná Fortress tu. Jo. Na mapě. Možná. To, počkej, ne, že... ještě to tam nedávej, prosím tě. No já jsem tady... nic. Chvíli, prosím tě. Maki, já jsem tu něco našel. Já jsem našla takovou tu krychli velkou černou. Já našel něco, já nevím, co to je. Počkej, já to schválně otevřu, nevím, co to sakra je, jo. Počkej, můžu to otevřít? Jo. Našla jsem ten zelený biom. OK, tak to je paráda. Já mám takovej dojem, že jsem našel... nějakou, já nevím, ne, počkej, to je pastička. Pastička? No. Na koho? Oh, no na mě, evidentně. Nebo, jak by se řekl, klidně jako na blbečky, jo, ale... přesně, jsem se do toho chytil. Já jsem v tom zeleném biomu, nebo tam, kde jsou ty zelený stromy, víš, co myslím? Vím, co myslíš. A já jsem si otevřel teď tu čestku. Tam je bomba! Jo, zrovna jsou tady takový ty pigmeni, co po tobě fakt jako vyloženě jdou. Jo, tak to nechceš, no. Hele, Maki, já mám bombu. Bombu? Normálně jsem našel sem bombu v tom, prostě v česce. No tak to vypadá velmi dobře, tak to všechno beru. Gold horse armor samozřejmě beru, to je taky samozřejmě. No a já se asi teďko portnu za Maki. Protože jsem to tady kompletně vybrakoval. Oh, tady to vypadá velmi pěkně. Ty krásou. No tak si hlavně dávaj bacha, prosím. No, na lávu, viď? Tak teďka se portní, tady něco chodí a co je dost divnýho. Oh, co to je? Já nevím, jdem to zabít. Já jdu to zabít. Au. Imp. Ano, to neutočí. On to je prej imp nějaký. Ty jsi štěl. Je mrtvej. Ok. Nějaký dust a imp charm fragment jsem dostal. Zajímavý. Hodně vždycky... cool. Hele, vidím další ten... biom před náma. Jo. Mm-hmm. Já jenom chci říct, že se mi ten ostrov, ne ostrov, ten biom se mi strašně vždycky líbil, tyjo. Takej, jak je to modrý, anebo ten červený, ten je taky prostě skvělej. Jo, tak je to takový nezvyklý, že on, než klasika, co tady je vždycky. To jo, no. Teda, ale přiznám se ti, tady v tom Netheru jsou hrozně divný zvuky, takový jako tajemný hrozně. Jo. Takový jako, ne že, tajemný, démonický. Tak co, temný nebo démonický? No jako, rozumíme si, víte co mám na mysli, víš co mám na mysli, počkej, hele, jo, Withering jo. Oak, to je nějaký novej strom? Asi. A Magma Stick Stone, to je ten novej biom, jak jsme řekli, tam je něco přede mnou, Maki, to je nějaký obří zombík. Už tam jdu. To je ten Hulk, jak jsi jo, o něm mluvila. Jo, už jsem ho viděla, jo. Oh, tak tady máme nějakýho... zombíka a můžete mi sakra říct, co to je za kytku? Je to tak, co potřebujeme? Ne, Withering Oak Sapling! Mám sapling, Maki! Super, super, super. Já doufám, že jsi ráda, že jsem ti našel další strom. Jako... wow. To dřevo je zajímavý. Je, on jde za mnou! Ne, počkej, ten piglin už po mě střílí. Sakra! To dřevo je dobrý jenom, když jako ho nemáš upravený. Jo. Jinak je k ničemu, jo? Jinak je takový nic moc. Ty piklidní jsou tady všude. Děláte bed. Ještě tady nějaká kudlanka. Wow. Nebo vypadá to kudlanka. Jako, teda je to skeleton, jo, ale ruce to má jako kudlanka. Aha, no tak to je docela děsivý. Já, to vypadá fakt pěkně tohleto. Jinak teďko jsme se teda Maki odpojili, jo, jsem teďko docela daleko od tebe. Já vím. No, tak už jsem konečně teda našel to černý a je to teda evidentně ten piklidní bejska, no. Co je? Ty vogo, tak teďka jsem malem chcípl.
Jsem skákala bungee jumping, když se zaklazmem. Okej. Okay. Jeden blok a skočila bych do lávy. Aha, pěkně. Oh. Hej, Avra, oh, počkej, já mám tu vidrou, jste ona. Hovno, hele, já jsem teďka jsem nějakým asi jiným biomu a je to tady na mapě jako celý žlutý, jo. Ale nic tady žlutýho nevidím. Okej, okay. A tady to je fakt obří. Já je možný, že ta Wither Rose teďko tady v tom modpacku, lidi, by the way, já jsem se na to koukal, ta Wither Rose se nedá normálním Minecraftu získat. Tak je možný, že ta Wither Rose v tom modpacku se teďko tady jako dá takhle získat? Že teďko tady jako je, Wither Rose? Nevím. Hele, já jdu do tý piglidní basky, jo. Ty vole, jestli chcípneš. Já to zkusím, protože to je strašně obří. Počkej, já se chci někam nakopat a se stavím do vzduchu. Já to chci zkusit jenom. Sice mám ten diamondový meč, tak si říkám, že by to nemuselo být zas tak těžký, jo. Jinak by the way, i tady jsou všude ty včeličky, jo, což je hrozně hustý u nich. Já už se slyším. Čau, měj se. Počkej, zabiju ho. Kolik on má HPček, ježišmarja! Tak to jsem nečekal. Tamhle by the way nechápu, že tamhle je otevřená čestka, to je taky divný. Nebo aspoň mě se tak ukazuje, třeba to je bůk jenom. Mhm. Hele, zatím jako v pohodě, vypadá to tady velmi dobře, hele, tady piglin další. Ano. Se snaží po mně teda střílet, jako fakt je tady dost. Ale tak to je jako normální klasická base guy, že jo, že tam jako většinou taky bývají hodně. Vlastně. Tak, já jdu pro tu čestku. Hej, běž pro tu čestku. Dobrý. Já ho chudáka hodil do lávy. Jaj. Chudák prasátko. Dobrý, já jsem si to zvládl. Tak, okej, okay. Co tady máme? Chainy, jasně. Arrows, iron ingoty, tools of war, nějaká kapitola, nevím. Možná jsem našla. Ancient debris, no, odpovídej. Já jsem možná našla tu. Co? To. Fortress. Fakt? Jo, možná jo. Tak to je cool. Jako se tady nevím čím. No, nebudu zprasta. Ale možná ji vidím na mapě. Dobře, tak to je paráda. Já teda projdu teda tady tyhle ty pigliny. Tamhle koukám taky další čestka, tak to je zkusím. Já takhle tady projdu ještě. Nevím, jestli mám brát gold od nich. Asi ne, to je asi zbytečný. Goldu máme hodně. Ale ještě bych chtěl teda projít i jejich další čestky, jestli jsou tady v těch čestkách tak jako dobrý věci, jako ten Ancient Debris a podobně, tak to se opravdu hodí, že jo? Protože, tady další. To je divný, že to je jak hele, crossbow! A Wither Rose vevnitř! Ej, další! Ej. Já, že jich mám 8 už teďko, Cooked Pork Shop. Hele, vem jich radši víc, než míň. Aha. Potion of Fire Resistance. Mami, já ji fakt našla. Co jsi našla? Nether Fortress. Je takhle. Hele, poťák na Fire Resistance. Jelikož je tady kompletně všude láva, tak to si to dávám, jo. Hele, když tam něco special najdeš, tak to, no, tak jsem chtěl říct. Víš to normálně, že tady, jak máš jako udělaný jakoby okna, jo, tak oni tam všude mají goldový ty mříže. Aha. To je hustý, to vypadá moc hezky. Třeba nevím, hej, co je maky? Life Mending Enchant. Nevím, asi možná něco s healováním, možná? Nevím, já jsem ten meč nebral, jenom jsem si říkal, že jakože VTF, co to sakra je, jo. Jestli to je nějaký super enchant, tak mě to jako celkem naštve, no co si budem, ale s tím asi nic neudělám. Ale víš, co pro tebe mám? Co? Takže to pak ukážu. Já se začínám bát, ale nevadí, ale dobře. Ale říkaj, ty to nebudu. Ne. Škoda. Dobrá, tak já jdem tady pozavím teďko tady ještě ty pigmeny, nazdar! Čau kámo! Dobrý, jsi mrtvej. Jsi tam bohužel spadnul jak demon, víš? A uvidíme, co najdu ještě, co najdu v těch čestkách, no schválně. Hele, tady mají maky dvě čestky, krásně. Nechceš taky? Vidíme, pleť jsou tu fortresu. Asi ne, něco jsem našla. Další mám poťák Fire Resistance, ale mám zároveň i Golden Apple, ten taky beru. Jdeš pryč. No já se taky musím už najít, protože oni mi nedají spát vůbec. No jasný. Oni furt jdou po mně. Ale teďko koukám teda do té druhé česky, tam je teda koukám 4x Wither Rose taky, jo. Tyjo, tak to je paráda, tak jako máme ten Wither Rose, Gilded Blackstone, to vůbec třeba nevím co je, další Ancient Debris. Pěkně, takže můžeme si když tak potom udělat teda, jak ono se to sakra jmenuje, netherit.
Takže to by bylo celkem fajn. Ještě mám nějakýho... To je zombie fight piglin. Sorry kámo, jsem tě zabil. A získal jsem z něho nějaký srdíčko, takže možná můžu si získat navíc další srdíčka? Nevím, jak to už teďko reálně funguje, já vím, že to nějak takhle fungovalo, ten mod, ale nic, já jdu teda ještě tady dál, teď tady je samozřejmě další pigman, nebo piglin, ano, nazdar. Oh, ještě nějaký vylepšený piglin, Ježíš Maria, on má kolem sebe nějaký, ne, dobrý, už je mrtvý. Čekal jsem, že bude lepší. Maki! Oh, já jsem se k tebe portnul, tak tak! Jo, ale umřel jsi tady, takže v pohodě. Dobrý, aspoň jsem u tebe. Já, tak já radši tady zničím ten spawner. Už je zajímavý, mně zůstal ten krumpáč. Tebe zabil pavouk nebo tak? Já vůbec nevím, to asi předpokládám, že mě zabil jako ten pigman, že jo? Jo, protože ty máš na tom hrobě, tak máš pavučiny. Aha. Okej, jsem u tebe. Jinak, chceš vidět, co pro tebe mám? No povídej. Počkej. Máš ten baťoch? Ne, já mám jenom svůj. A počkej, proč já mám... No já nemám ten baťoch, že jo, můj? Máš ho na sobě. Ježíš, dobrý, já jsem se lek jak sviň. Ah, dobrý, no povídej, co máš? Jsem ti to hodila. Jo, plastic drinking head, vid. Tadá. Už taky můžu konečně pít. Paráda. Ale tak já to tady... Ať ukážu no. Čestky. Jo, já to teda prolezu tady ještě s Makinou a sebereme samozřejmě věci. A Maki říkala, že prej nabírala teda blazerody. Já mám jenom 3 teda, ale aspoň něco. Jo, tak to se hodí samo o sobě, že jo, aspoň něco. A já jsem taky rád... Že to je hezký, to zlatý. Je to strašně hezký. Já jsem taky i sám o sobě rád čestky. Na ten... Jo, já jsem šel jiným směrem. Já jsem za to rád za ten Ancient Debris. Sice máme jenom 2, ale i to se hodí. Golden Axe. Nic moc teda. To a asi brát nebudu. Jo, jedna čestka. Tam u mě u těch piglinů tam byly... Oh, 2 diamanty. Blazing Core další. Jsem mi splnil i quest. A Diamond Horse Armor zase další, ale ten asi brát nebudu. A tady máme Warp Scroll, Diamond, Emerald. A to pěkně. Je všechno, zatím. No, je to škoda, ještě ale nevadí. Ještě jsem to tady jakoby neprozkoumala, no, jakoby všechno. Dobrý, dostali jsme se teda konečně k portálu, takže pojďme se vrátit zpátky. Pojďme zkusit tam dát teda tu kitku a zkusíme nakonec krásně teda ten... Je, to je něco bylo. Nějaký ten rituál, pokud se nám to samozřejmě podaří, já v to teda tajně doufám, jo. Tady vezmu teda tu Wither Rose. Šup, je tam. A potřebujeme teď jenom počkat teda do večera, aby jsme měli, podle mě asi předpokládám, asi i noc na to. A potřebujeme asi někde sehnat nějaký prase. A to podříznem. Jinak, Maki, já jsem našel ještě tam dole v té base, nebo co to sakra bylo. Tady Night Vision Goggles. Můžu stát na hlavu? Nebo jak to jako funguje? Je nějaký artefakt, bej si to můžu dát taky někam... Ukázat. Jo, já vím proč, protože mám na sobě ten drinking head. Když dám ten drinking head do hajzlu a dám si tam... Hele, koukej na mě! Ježiš, to je divný. Ale můžu vidět v noci! Mám neustále night vision. Ty bych já budu potřebovat dělat další čestky. To jsou dobrý věci. Nevadí, no. Tak jo, Maki, začíná noc. Jo, dal jsi to někam vedle, abys tam mohl mít... No, pojď se podívat. Já to tady mám krásně udělaný, mám tady hezky ten obětní oltář, mám to připravený. Ježiš, chudák ovečka. No, tady prostě čeká tady na to, než jí zabiju. Máme noc. Já se ještě v rychlosti podívám teda samozřejmě do toho questu, jestli teda jsem všechny věci splnil, jo. Kill animal. While near the altar, its blood will fill the goblet. No, tak uvidíme. Já fakt v to doufám, no, uvidíme, jak to dopadne, schválně. Už máme noc, tak 3, 2, 1. Je tam ta krev! Co, mám radost, ježiš, že se to podařilo, no. Je tam ta krev, nicméně teď ale nevím, co máme dělat dál. Tady je napsáno, then hunt animal sacrifice. On a new day,
You should learn how to make unholy symbols. Což já nevím, jak mám sakra, jako, co to jako značí, no. Co je sakra chant? Jako, voenchantovat, nebo já nevím. Jo, když si dám, že jako do překladu chant, tak mi to dá jakože zpívat. Tak mám jakože napsat, že animal sacrifice? Jako vážně? Když má, zombík, běž pryč. Skvěle, to zkusím napsat. Šu. Nic se nestalo. Já nevím. Co po mně bohové chtějí? já fakt nevím, co s tím teď. Duhá je. Na to se budu muset asi podat nějaký tutoriál, nebo já nevím, já jsem čekal, že to bude jako jednodušší, no. Lidi, tak jsem nějak zjistil, že evidentně tady tohleto, ty kouzla, že Mystical Science, takže evidentně znamená i to právě to chant, jo. Já jsem tady jako koukal na nějaký tutoriál ohledně toho modu a právě, že když na to kliknu potom, až tady něco teda bude, tak ta právě jakože můžu jako něco říct v té hře a to je právě jako nějaký zaklínadlo. Nicméně, pro mě je důležitý, že mám tam teďko tu krev. Jo, to je vyřešený, což jako parádička, ale zaklínadlo v tuto chvíli zatím momentální chvíli zatím říct nemůžem. Takže aspoň jsme si udělali jako výlet do toho. Co to tady sakra maky? No. Vylez nahoru, pojď sem. Nemůžu, jsem dole. Co to je? To fakt nevím. To je ta kudlanka, nebo co jsi říkala? Nevím, ale... Jak vypadal ten skeleton? Tehdy. Byl skeleton a ty ruce vypraly jako kudlanka. A měl na sebe něco červeného? Nevím, nejsem si jistá. Ale nejde po mně, on se jmenuje Skeleton Assassin. No, asi jo. A zabil jsem ho, tak dobrý, já jsem si říkal, že to bude nějaký těžký. Dobrý. Okej, no nicméně, takhle tady bych to asi ukončil. Bohužel v tuto chvíli asi nemůžeme nic jiného jakoby s tím dělat, ale vidím to teda na to, že bychom teda příště... Já bych se teda nějak jako naučil tady toto kouzlo nějak jako a no, přišel bych na to a uvidíme, jak to dál bude fungovat, no. Uvidíme, jestli teda už konečně budeme moci mít teda ten, no, jak to říct, satanský symbol a že bychom si mohli potom tím pádem vytvořit i nějaký tady super věci na sebe, vohákneme se pěkně. Tak uvidíme. Tak jo, to bude všechno, uvidíme se někdy příště, zatím čus. Čus.